Fajn, takže máme tu další challenge. A je to teda prank call. A natáčíme to podruhé. A takže jsme napsali si 11 slov. Které musíme použít. Takže já se třeba jmenuji tady Uršula. A dál? Jen tak smradlová to nebudu, to je až moc vymýšlený jako. Dobře. No, já jsem Alan Marshall, takže čti své slovo. Tak já mám penis, deštník, příkop, jezero, cigán, zeman, nymfomanka, varle, porno, šukačka. Ale já fakt nevím, jak tady tohle jediný slovo mám dát. Jako. Jediné slovo. A já mám lepidlo, závislost, nůžky, škola, zážitky, mexický přízvuk, business, mafie, máma, anal. Tak. Jinak já už jsem volala, jenomže to se nenahrálo, takže musím znova volat. Takže to. Já to číslo mám asi po třetí, vždycky jsem to vypala. Hola, Alan Marshall, señorita. Já prodávat vám lepidlo. Chtít vy? Chtít vy? Ani mě to nenechala dopovědět. Ty jsi Uršula. Tak co teď? Tak další si piš. Počkej, mobilní operátoři, T-Mobile. Oh, fuck. Číslo, které voláte, dočasně nemůže přijmout váš hovor, pokud... Třeba to je někdo unešel, chápeš? To je mi jedno, asi ho zapnout. Tak by možná situace byla jiná. No. Nevím, jak teď začít. Jenom normálně. Prosím. Hola, tady Alan Marshall. Já jsem z Mexika a já chtít rozjet biznis Česká republika. Chtít vy mi pomoct?